Všelkem mnohem nazdar lidi, vítám vás opět u zbytku bonusů z hry Fantasma Deja Vu, takže dneska říkám, mělo být tvojí fakric. Pět, že to snad ani rychleji zbejt nemůže. A dobrá zpráva, už jsem se konečně dostal přes ten zpropadený most v Krešovi. Jako fakt, dalo mi to zabrat, fakt nevím, kolikrát jsem to dělal, fakt nakonec sláva, haleluja, vesmír se nade mnou smiloval, vosu takzvaně, a už se mi to pojel, takže dobrý, budeme muset spojit se dál, takže nebude konec, jak to vypadalo, už pomalu tak beznadějně. Ale tady to není. Motýly, prej ti motýly, haha. Přesou ti motýly, tak místo toho řekla jedna učitelka u nás přičešně ti motýly. To mi jako připomíná, prej, už se líhnou motýly. Asi takhle, prej, napodobním svolávání vaší matky k krmu. A pak zabili jsme Martina Prince. Jako už mi ty motýly teda fakt lezou krkem. No to jsem teprve začala. Jinak první problém vyřešen, nevím, jestli jsem to už říkala, ale mám za to, že spíš ne, že jsem to spíš jenom tak někomu říkala do Messengeru a jinak jsem to nějak tak veřejně říkala, že prostě počítač můj, ten už je jako sice v cajku, ale nepůjdu počkat, já to, že už jsem to říkala, tak jako, jak si nejsem jistá, ale já se jenom chci, že jsem to říkala, no když si nejsem jistá, tak to řeknu znova, lepší to říct dvakrát než vůbec. No tady je tak moc týlů víc, to by mohl být jakýkoliv. Jako já myslím, že se tady jen tak bude válit na té stěně prostě takhle v katě hrozně. Já teď ještě ta Wi-Fi. I když jako zajímavý, že na skoro 13 let starým počítače Wi-Fi funguje fakt jako v poho. Sáno to taky sáno, to je sice hrozně dlouho, ale říkám, otevře se vám to, nainstaluje se vám to, spustí se vám to, normálně i na YouTube si můžete spustit videa v pohodě, ale tam je to prostě úplně mrtvý zkrátka na tom 4 roky starým, tak jako nechápu. Co? No jo, já mám totiž zase zapnutou televizi přitom, takže jsem krapítek mimo, že tak nevnímám. To je všechno, za 3 minuty jsme to měli sfouknout. Je tady ještě něco, co bychom tak mohli udělat. Tady jenom ocenění, obrázky, hudba, video. Video to mě dvakrát hned, tento vůbec nezajímá, nebo je to bude nějaký epický. Věci, na které by se člověk rád podíval znova. Jaký pa máme ocenění, asi moc ne. No, takže se mi povedlo najít 6 předmětů během 8 sekund. 200 objektů. Skoro jsem měla za 3 hvězdy dokončen 3 minihry bez použití napojení za 60 sekund. Vyhřeš minihru po 30 sekund. Vyhřeš 3 minihry bez přeskočení. No, říkám, fakt to moc nemám. Jo, nazbíral jsem všechny ty krámy. To jenom za to, že jsem se teď vrátila k tomu. No moc toho teda jako tady fakt není. To je právě tím, jak ty minihry byly naprosto k nepochopení a hrozně těžký. Ještě obrázky. Jako tuto bych si celka možná dala jako tapetu, ale na svůj komp, ne na tuto. Tady to nějak tak nechávám krapítek bejt. A tady vlastně máme to zákusí těch charakterů, ale nějak extra zase říkám. Sice jsem říkal, že mě to zajímá, ale musel bych si to přeložit a tady jsou nějaký fakt jako slova, že to asi nedám z flechu. Repetedly, cože? Attempt, nevím, diseased, dece, no fakt jako, asi že mě něco s hlavou tam je.
Jo, Fetin rodiče zemřeli kvůli té nehody. Jo, byla nechána na pospas stejno všem muře, bla bla bla, to není tady nějak jako něco extra zajímavého. Ty jo, byl zhypnotizovaný, to byl prostě ten duch, ty ženský, a ježišmarja, to nebudou nějak tak extra zajímavý příběhy. Zase jsem za ní nekoukla a říkám. To hned kliknu a uvidím, jak je to vlastně, no. Blízký přítel Ryana, jasně, Sheriff Bennett byl zhypnotizovaný, jasně, takže ho tím pádem kryl, ty jeho ty smrti v bažinách, říkám bla bla bla, fakt to není moc zajímavý, fakt jsem to říkal úplně přesně, jak to je. Školní učitelka, to jsem nevěděla. Zase, blízká přítelkyně jeho ženy, jasně, no taky víme. Aha, no to dělá tuto. Aha, takže takhle měla vypadat jako v koncept artu, to jsem si ani člověče nevšimla. Tak to musíme taky mrknout. A jo, a ten důvod jsem si byl vzal těch 10 zmizelých dívek. Tady nevím pomalu žádný rozdíl. A na to, že tady je více chrámů, a říkám, no. Jak zajímavý to dvakrát není, říkám, koukala jsem, jak jsem to zběžně prolítání neměl, co jen to číst. Nepočkat. Tady je ten pravý člověk a tady je počítačový, nebo nějak takhle říkám, nevím, a všiml jsem si to až dneska, to jsem to už prožil krapítek včera. Zase, moc to tady není, protože tam ani těch postav nějak moc nebylo. Prostě takový strohý, obyčejný příběh, tak bych to jakože nějak celý zhodnotil, že to nebylo bůh, jakože nějak to. Sice jako lokace je takový potopený fantasmatový jako dobrý, ale jinak nějak mi to extra nepřišlo silný, ani ten příběh, ani prostě ty zákulisí těch postav nebyly dokázané. Říkám, to není jako prostě majitel hotelu a stará dáma a tohle co prostě, to fakt byly charaktery, to byly osobnosti prostě. Hudba, jsi ztracen. Víte, co je divný? Že ono to naprosto nic nehraje. No, to to asi. No, počkat, to hraje. Aha. Tak počkat. Že bychom museli takhle. No, ta hudba to má taky nebyla bůh ví co. No, ta hudba fakt jako najednou koupí to nic moc. Co bych tomu řekla, uděláme to zkrátka takhle. Vylezu a dám to pryč, třeba i ve videu, abych fakt jako takový to, že to mu dáváme prostě vale. No, tak takhle vypadá momentálně to pozadí tady, protože jsem si to chtěl nějak vylepšit. PlayStation no je novýma ikonama, když už tady jako mám na nějakou dobu vegetit na tutom. Tak a půjdeš do háje, hro. Poprvé a naposledy. Dokončili jsme všechno, co jsme chtěli. Tak nevím, proč bychom tu hru tady dál trpěli. Jo, s Bohem, už to nechci vidět. Jako nějak se mi to na začátku zdálo lepší. A pak ta hra byla postupně horší a horší, bych řekl, že už fakt jako na konci mi to fakt vůbec nebavilo, že jsem to fakt hrála jenom kvůli tomu, abych to vůbec dohrála. Takže to by bylo od Phantomu Deja Vu, tak všechno, konečně všechno. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.